Takže dámy a pánové, chlapci a děvčata, já se jmenuji Janek Wagner, funguji jako něco jako šéf-redaktor portálu Česká škola, který se zabývá základním a středním školstvím, čili se nezabývám váma moc, protože si myslím, že s používáním počítačů a informačních komunikačních technologií jsem měl začít tak někde mezi 4. a 5. rokem a někteří jedinci z mýho okolí tvrdí, že ve dvou už je tak akorát čas, jo? To znamená ve 2 letech, až budete mít své děti, tak jim věnujte tablet s operačním systémem Android 3.0, jo? A ono se pak už něco s tím stane. Takže já budu mluvit hodně obecně o tom, že budu mluvit o věcech, které se týkají vysokoškoláků, jako samozřejmě tam budou věci, které se vám můžou hodit. A tak, když tak můžete se ptát rovnou, slyšíte mě, Martino? Jo, mám ječák. Jinak se omlouvám, kdybych náhodou usnul při přednášce, tak je to tím, že jsem dneska strávil 8 hodin v autě, protože jsem byl předtím na konferenci v Ostravě. Jo, takže jsem takovej trošku a budu chodit a hýbat se. Takže prosím vás, téma, co se udělalo ve službách Google za poslední rok. Tuhle tu přednášku jsem si začal připravovat po skončení roku 2010. A za ty 2 měsíce, co jsem tak nějak na tom pracoval, tak se to poměrně to zase změnilo, takže mi bylo líto mluvit o tom, co se stalo v roce 2010, když ty už máme leden a únor, a ono tam furt něco přibývá, takže se pokusím něco shrnout, říct nějaké obecné věci a můžete se ptát, jo. Já jsem vám taky poslal nějaký takový dotazníček, nevím, kolik lidí to vyplnilo, nestihl jsem se na to ještě juknout, možná tam budou nějaké otázky už, takže se na to pokusím odpovědět a budu demonstrovat, co se s tím dá dělat. Takže co, tohle, jo, ne, tohle ne, občas se asi netrefím. Jo, tak, co se stalo, co se změnilo, je toho hodně, jo, takže já jsem se pokusil o nějaký takový výcuc, seřadil jsem si to podle abecedy v anglickém jazyce, protože aby to bylo přehledný, čili ta přednáška bude hodně chaotická, protože budu neustále přelétat z jedné věci na druhou. A úplně na začátku, protože to je opravdu hodně, jsem si chtěl udělat takový opáčko. Jo, ono je vždycky dobrý zopakovat, co byste už měli dávno znát. Takže dotaz. Termín vertikální vyhledávač. Vertikální vyhledávání. Kdo ho už slyšel? Au. Ježišmarja. Už jsem se na tu školu chodil v době, kdy byla docela dobrá. Dobře, takže vertikální vyhledávání, nevíte, o co jde. Když tady vidíte ten seznam, zase je v abecedně block search. Co by to mohlo být? Vlaste se, prosím. Já začnu házet, ale. Takže po kom to mám hodit? Takže kdo mi řekne, co je block search? Co by mohl být? Co by mohl prohledávat? Ježiš. Blogy. No a co to asi může znamenat, když mám takový seznam vyhledávačů a říkám, jestli to je to vertikální vyhledávání. Co asi dělá vertikální vyhledávání? Tak, pane kolego. Vyhledává přes všechny tady ty služby, které jsou uvedeny. Jak všechny tady ty služby? Když mám, teď řeknu, že mám horizontální vyhledávač, tak ten asi hledá všude. Vertikální jenom v nějakým určitým výseku. Takže když se chcete dopídit nějakého relevantního výsledku hledání a máte nějaký speciální požadavek, tak je dobrý použít vertikální vyhledávač. To jsou tyhle ty. Když se podíváte, já jsem dělal takový screenshot, Google Books. Zná někdo Google Books? To už je víc. No to je taky vertikální vyhledávač. To je ten vyhledávač je zajímavý tím, že vzniknul úplně bokem, kdy Google kdysi dávno začal digitalizovat knihovny amerických univerzit. Pokud jste dneska se dívali do zpráv, tak jste si možná přečetli, že Google bude digitalizovat i Národní knihovnu, je tam zdigitalizuje 200 000 svazků. Jo, čili to je poměrně docela slušná věc v tom takovém tom duchu. Shromáždíme všechny informace a zpřístupníme je lidem. Takže Book Search, fakt jste to, vy jste ho viděli. Máte tam něco oblíbeného? Já to zkusím, jestli to funguje, jo? Jo. Dobrý, tohle je český. Já vám ukážu, na čem se sjíždím o víkendech. Já mám rád, jako paradoxně mám rád poezii českou z první poloviny 19. století.
Kdo si to ještě pamatuje z češtiny? Nikdo? Takže prosím vás, květy české, listy zábavné pro všelitý stav. Jestli se nemýlím, tak tohle je z roku první roční běh 1834. Není nic krásnějšího, než si poezii českou přečíst z prvního vydání. Kdo z vás má rád anglickou literaturu, tak si jistě rád přečte první vydání Hamleta. Jo, to bylo ještě předtím, než byl copyright. To tam, kdo to ví, jak to bylo s Hamletem, když se vydával? Ha? První byly pirátský kopie, pochopitelně. Jo, takže tam to někde začíná. Zopakujte si to, prosím vás. Pirátství začalo tenkrát, prosím vás. Tenkrát se začaly pirátské knihy. Jo, pak nějak vymysleli ty práva na to. Takže prosím vás, tohle to si zapamatujte. Vynikající věc. Kromě jiného v anglické verzi najdete spoustu časopisů, Time, Life, Popular Mechanics a další, takže spousta věcí z minulý století a tak dále. Takže doporučuju, co tam je ještě zajímavého? Finance, Google Finance, kdo zná Google Finance? Na ekonomce, cože? Ježiši Kriste, takže opakování se protáhne, milé děti. Asi si dáme písemku. Takže když chci vědět, jak jsem na tom s mými akciemi, míchy, míchy, lup. No, trochu to jde nahoru, jo? Tady vidíte. Jo, když se podíváme na ten, že já už jsem u Google nakupoval dávno, tak se podívám, jak to bylo za posledních 5 let. Tady někde. To bylo docela dobrý, tak jsem na tom vydělal. Děkuju Google, tamhle vzadu. Takže prosím vás, velice vynikající vyhledávač, když se tady podíváte na tyhle ty budíčky, já to ještě zvětším na ten jeden rok, že vidím, že jste to v životě neviděli, tak tohle to jsou odkazy na nějaký důležitý zprávy, které jsou tady v tomhle tom sloupečku. To znamená, když někde se ty akcie klesly, šly nahoru, jo, najdete tam okamžitě odkaz na nějaký zprávy Wall Street Journal a tak dále. Jo, čili poměrně slušný vysvětlení. Má to pak ještě jedno, několik takových fintiček, že se můžete podívat v čase, můžete se vám přidat nějaký konkurenty, třeba Microsoft, to je jistě zajímavé, Apple. Tak, jo, takhle to vypadá. Takže udělal jsem chybu, koupil jsem si Google, měl jsem si koupit Apple, jo, ale tenkrát jsem mu nevěřil. Jo, takže prosím vás, takhle nějak se můžete hrát, poměrně dost věcí můžete s tím udělat. Je tam i londýnská burza, jo, pražská burza ne. No je ta nejzajímavá, jo, samozřejmě. Jo, je to v reálném čase, takže jako tam, když se to hejbe, tak samozřejmě jsou aktuální ceny. Fakt jste to neviděli ještě, takovou krásnou věc. Takže se vrátíme zpátky k opáčku, co dál. Květy český si můžeme zavřít. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct na začátku, když jsme byli u toho prvního slajdu. Já to ještě zkusím, jestli se mi to povede. Jo, ta přednáška je na tomhle tom, kdybyste se někdy chtěli přehrávat, můžete mi klást průběhu otázky, jo, ty se mi tady pak objeví vpravo v takovém sloupečku. Tak, jedem dál, takže zase zpátky, šup, šup. Co by tam ještě bylo zajímavého? Imidži znáte, mapy znáte, news, znáte zprávy? Kdo zná zprávy? Jo, dobrý. Patenty. Patent search. Kdo viděl patent search? Už moc není. Tak ten se ještě ukážeme v rámci opakování. Není na to se vytahovat. Tohle to jsou patenty amerického patentového úřadu. Je jich tam přes 7 milionů, je to tam od těch dob, kdy tam byl ten šílený šéf toho patentového úřadu, který pravil, že skládá funkci, protože už nic víc nového vynalezeno být nemůže. Jo? To bylo někdy 1880, tuším. Jo? Tady se můžete podívat. Obrázky. Krásná věc, jo. Nádhera. To se vám může hodit, jo. Ono mě docela zajímavé, že takový některý ty starý patenty se dají znova použít. Jedna důležitá věc tomuhle tomu systému, ten engine je vynikající. Google podepsal smlouvu s Evropským patentovým úřadem a budou tam všechny evropské patenty v dohledné době taky. Jo. Takže zase,
shromažďujeme informace, dáváme je veřejnosti k používání. Vynikající heslo Google, to se mi strašně vždycky líbilo. Tak, co tady máme dál? Jo, to jsem zase se oklep, já nevím, kde se tady mám. Jo. To skoro, znáte? Kdo ho zná? To je lepší, tam nebudu, tím se budeme zavírat video. Vyhledávač Google video, kdo zná vyhledávač Google video? To není YouTube, jo? Prosím vás, Google předtím, než koupil YouTube, měl vlastní úložiště, který se jmenoval Google Video. A když koupil YouTube, tak pak z toho udělal vyhledávač videí, čili prohledává všechny různá úložiště veřejná. Můj oblíbený Ingmar Bergman, bohužel tam není, jo, já to zkusím. Je tady zajímavá věc, že tam jsou třeba některé i celý filmy, celovečerní, takže poměrně se tam dá dost věcí najít. Doporučuju, pokud to neznáte, nezůstávejte jenom na YouTube, jsou to i lepší věci. Tak, další věc, co by vás ještě mohlo z toho vyhledávání zajímat? Zajímá vás ještě z toho seznamu něco nebo ne? Asi ne, nebudu vás trápit. Takže tohleto je vertikální vyhledávání, to si zapamatujte, zkuste, zase máte tam odkazy v té prezentaci, zkuste si tam naklikat, pokud se tam nedostanete normálně z nabídky, teďka se změnila nabídka, takže není problém se tam dostat i rovnou. Ale člověk je línej a má tam prostě jeden ten vyhledávač a používá ho na všechno. Tak, vyhledávání dál, po vyhledávání. Jo, tohleto je důležitá věc. V podstatě připomínám, pokud chcete využívat služby Google, tak je samozřejmě můžete používat anonymně. Poměrně solidní věc je používat je, když máte účet Google. Jsou dva typy účtů. Účet Google jako osobní a pak můžete mít účet v rámci balíku Google Apps na vlastní doméně. Kdo z vás má Google Apps na vlastní doméně? Všichni. No, tak, to vám. Takže opáčko, tady, omlouvám se, víte všechno. Jenom tady připomínám ty hlavní aplikace. Pokud jste si všimli, v posledním roce došlo tam k výrazné změně. Do Appsu si můžete, pod ten účet v Appsech si můžete pouštět další a další služby. Přibylo jich tam asi 55, jestli se nemýlím. Doporučuji, vyzkoušejte si je. Jo, to jsem vám tady kvůli tomu chtěl ukázat jedno okýnko. To mám tuším tady. Jo, takhle to vypadá s mým účtem. Tohle to jsou služby, které používám já. Jo, některý víc, některý míň, ale docela to funguje. Zkuste si to. Tak, takže jich hodně, zase se dostávám k tomu, co jsem tady říkal na počátku. Já se tady pletu. Musím vybírat dole. Takže, tohle je poměrně slušná finta, používat vlastní doménu. Protože ten Google tam má nějaký limity, samozřejmě některé limity nepřekonáte. Jo? Těch 7 GB poštovní schránka je poměrně hodně. Pokud chcete používat dokumenty, tak dokumenty v současné době můžete používat jako univerzální úložiště souboru jakéhokoliv typu prakticky, s tím, že tam máte limit 1 GB. Jo, můžete si koupit další gigabajty, v současné době tuším je to 20 GB za $5 ročně. Čili láce, konkurenční Microsoft dává 25 GB zdarma. Jo, ale teď to máte hezčí. K těm dokumentům, samozřejmě, když máte tu vlastní doménu za těch 240 Kč třeba, tak samozřejmě se těch účtů můžete otevřít vyvolené množství. A takhle víceméně oblafnout ty limity. Ne, že bych napovídal, jo, ale byste na to stejně přišli sami. Tak, takže tohle je další důležitá věc, kterou byste mohli používat. Jo, a proč byste to měli používat třeba v těch dokumentech? Ten kancelářský balík dokumenty Google nabízí klasiku. Texták, tabulkový procesor, editor prezentací, je tam ještě nějaký editor obrázku jednoduchý. A všechny ty aplikace mají jednu fantastickou vlastnost, že se dají ty dokumenty sdílet a na tom jednom dokumentu může pracovat v jednom okamžiku několik lidí. Navzájem vidí, co kdo dělá. Evidují se všechny revize. Tady je takový ten příklad, jak by se to dělalo, kdybychom sdílení neměli. Posílali byste si to e-mailem, vzniklo by několik variant, každý by do toho šáhnul. Ten, kdo z vás používá Office, a je jich bohužel hodně, jak jsem se přesvědčil, jo, tak tohle to tam není.
Microsoft udělal konkurenční variantu, můžete ukládat na online verzi Officeu, ale Google je o kousek dál. Tak, používá někdo to sdílení? No, používáte. Pak tady mám dvě aplikace, nad kterýma Google zlomil hůl trochu, což mě mrzí. Jedna je Google Notebook, poznámkový blog, kde už byl ukončen vývoj a nevím, jak ta aplikace skončí, leč pomocí nejrůznějších pluginů a případně rozšíření v Chromu si můžete z vlastně zlibovaný webový stránky ukládat nějaký výstřižky. Jo, můžete si je kategorizovat, můžete v nich vyhledávat, můžete k tomu dělat své poznámky. Poměrně silný nástroj, pokud sbíráte informace z webu. Jo, samozřejmě takových nástrojů je celá řada, ale ten poznámkový blog je poměrně šikovný. Zkuste si ho, zase google.com/notebook. Ještě to neustále běží, doufám, že to bude běžet ještě dále. Zkuste si to. Takže to je pro vysokoškoláky. A pak je tady vynikající nástroj, na který taky Google zlomil hůl. Jmenuje se Google Wave. Kdo si ho zkusil, tu službu? Hodně. Tahle ta služba, když přišla na trh, nebo byla nabídnutá, tak to bylo na pozvání. A ta verze byla taková ještě taková hodně hrubá. Jo, měla spoustu nedostatků, schazoval to systém a to, nebo prohlížeč, podle toho, co jste používali za prohlížeč. A tahle ta služba se jako přišla s nějakým takovým headlinem, jako takhle by vypadal e-mail, kdyby jsme ho dneska vymysleli. Jo, vznikla na to spousta věcí. V současné době to je v nějakém útlumu, mělo by to přejít pod licenci Apache a budete to snad moc provozovat na vlastním serveru. Ale je to velmi vynikající nástroj na kolektivní práci, na nějaký brainstorming, prostě na spoustu věcí se to dá použít, na vlastní poznámky. My to používáme i ve firmě, prostě na místo porad, aby jsme se tam nemuseli sjíždět, tak prostě používáme Wave, používáme to i v rámci Google User Group. Velmi šikovný nástroj. Zkuste si to, zase doporučuji. Doufám, že to ještě nějakou dobu pojede. Další takový nástroj na poznámkování toho, co prohlížíte na webu, Google Site Wiki. V česky se to jmenuje Wiki komentáře, tuším. Používá to někdo? Jeden, to je málo. Zase je to spojený samozřejmě s vaším účtem Google. V podstatě vám to umožní okomentovat libovolnou stránku a tenhle ten komentář sdílet s dalšími lidmi. Jo? Čili pokud nějaká stránka neumožňuje komentáře z nějakého důvodu, že se těch komentářů bojí, tak to můžete okomentovat. Člověk, který má účet Google, tak se k tomu dostane bez problému k vašemu komentáři. Poměrně silný. Zase to můžete použít ke svým poznámkám, šíření. Když se tady všimnete, tak je tady rovnou odkaz na postnutí na blog. Zase šikovná věc. Ten Web 2.0 není jenom o tom, že máte spoustu nástrojů na získávání informací, ale taky máte spoustu nástrojů na posílání těchto informací dál a sdílet je se svojí komunitou, ve svým nějakým třeba osobním učení, vzdělávacím prostředí a tak dále. Všechny tyhle ty věci, o kterých se tady bavíme, tak jako se mluví o sociálních sítích, zatím se moc nepoužívají v rámci vzdělávání. Jo, ty teoretici, kteří sedí na pedagogických fakultách, tak skončili někde u Bloomovy taxonomie. Kdo ví, co to je? Nikdo nechce být pedagog, to je dobře. Pedagogové to budou mít těžké, protože podle několika mých kolegů za takový 3 roky dojde ke krizi ve školství a školy nebudou potřeba. Zvláště menší. Ty základní, střední, tam už to tuším. Jo, víte, proč to asi bude? Já mám takovou blbou hypotézu, že jak jsem říkal o tom, že těm 2letým dětem dáte ten tablet s tím Androidem, tak tohleto dítě, když mu bude 6 let a přijde do první třídy, tak se ty elementaristky z toho podělají vysloveně. A tím to skončí, jo, tam už jako fakt trošku. Tam to jako doběhne ty vyšší ročníky a s těma dětma už se nebyl moci nic dělat jinýho. Takže to jsem odbočil, zkuste si teda Google Site Wiki, zase příjemná služba, dá se použít. A pak je to, co asi já používám nejvíc,
Google Reader, kdo používá nějakou RSS čtečku? Dost. Kdo používá Reader? No, poměrně taky dost. Vynikající nástroj, strašně silný nástroj tam to vyhledávání. Jo, to doporučuji, zase umožňuje to sdílet vaše výběry, můžete z toho udělat svůj další blogy a teď se plně automaticky, spousta nádherných věcí. Jo, já vzhledem tomu, že se zabývám tím vzděláváním, tak tady vidíte, co jsem všechno nepřečet, když jsem tohle ten screenshot dělal. Jo. Tam je docela zajímavý, že spousta státních institucí a ministerských zrovna v rezortu školství a týká se to i spousty vysokých škol, prostě ignoruje, že nějaký RSS feedy existují, takže na jejich webech to není. Jo, takže spousta jako těch institucí se domnívá, že jako tam každý den dvakrát se půjdete podívat, jestli tam není něco důležitýho. Jo, a jsou o tom přesvědčení, že to je vaše povinnost, jo, když už se zabýváte vzděláváním. Takže tak. Jo, takže to bylo takové to opáčko a teďka budeme mluvit vážně. Jak jsem říkal, tak je to podle abecedy. Tohle to se mi líbilo nejvíc, to byla akvizice Atmo, což je firma, která dělá mobilní reklamu nebo reklamu pro mobilní zařízení. Trošku to chvilku vázlo, protože tam musel k tomu dát souhlas antimonopolní úřad, ale já jsem si tady našel takovýhle obrázek, jak stoupá reklama v mobilních zařízeních, v mobilních telefonech, jo, v rámci této firmy, která teďka už patří v Google. Jo, všimněte si, meziroční nárůst poměrně vysoký, a tady tohle je vlastně nějaký době, kdy začala ta akvizice. Takže tohle je dost důležitá věc, která se stala v posledním roce. Jo, musíme se orientovat na mobilní zařízení. Reklama na mobilních zařízení bude tahounem trhu. V velmi krátký době. Pak jsem si tady našel ještě nějaké srovnání, kolik se těch zařízení prodalo v posledním kvartále loňského roku a jaký tam je meziroční srovnání. Když se podíváte na PCčka, nárůst PCček 19%, což je meziročně poměrně slušný, to je díky tomu, že ta krize se nějak jako začala, no, není to už tak, když se podíváte na meziroční nárůst chytrých telefonů, tak tam je to 88,6%. Jo, a když se na to podíváte na ty absolutní čísla, tak chytrých telefonů se v podstatě prodalo stejně jako PCček. Jo, to PCčko jako dneška je v podstatě jako většinou notebook ještě ke všemu. Jo, takže ty mobilní zařízení jsou nejenom v této kategorii těch chytrých telefonů, ale jsou i tam. A pak jsou různý jako řeči, jako jestli tablet patří mezi PCčka nebo mezi smartfony. Eliška má tam něco takového mezi, že jo, zvedni to, takhle to vypadá, takový malinký tabletek. Jo, to dáte tomu dvouletýmu dítěti a je to hotovo. Eliško, promiň. Tím se nevyjadřuju nějak k té osobnosti, jo. Pak je tady docela zajímavá věc, když se podíváte na ty chytrý telefony, tak je to tady srovnaný podle operačního systému. Na prvním místě je operační systém Google Android, jo, a ten meziroční nárůst je takový docela velký, 615%. Jo, to je poměrně dost důležitá věc. Souvisí s tím spousta dalších věcí. Jo, mezi jinými to, že tím, že ten Android je postavený nad Linuxem, jo, tak díky tady těm číslům se tady nejenom mění jako ten poměr sil mezi Linuxem a třeba Windows. Jo, berme to tak, jo, kdybyste před rokem říkali, že prostě budou miliony zařízení s Linuxem, tak by se vám všichni chlapci, kteří mají rádi Microsoft a Windows, tak by se vám smáli, říkali, to není možný. Je to tak. Všimněte si poměrně malýho vývoje u Nokia. Jo, teďka jste si jistě nedávno přečetli, že Nokia se dala do holportu s Microsoftem v těch chytrých telefonech. Zlé jazyky tvrdí, že, jak to tam bylo, že neudělají orla. Nepamatujete si, to má nějaký bombor. Dvě kruty neudělají orla. Jo, dvě kruty neudělají orla, jo, takže to je tak. Pak si přijmete Apple, který těch zařízení má
už polovinu proti zařízením s Google Androidem. Nárůst je poměrně taky slušnej. Tam je zajímavá, tam je jako ten zásadní rozdíl v tom, že ten iPhone je taková ta stylovka, prostě vypadá to hezky, je to jedna nebo dvě varianty, nebo tři varianty toho telefonu, když to Android je plošně. Tam prostě to je od low endu až prostě pro ty high-end telefony, všechno je to na jedné platformě, má to spoustu důsledků. Takže zase upozorňuji, můžete se na ten Microsoft v těch telefonech, tam má pokles dokonce. Jo, ne, že bych se chtěl vysmívat. Tak, takže to je další důležitý číslo, který souvisí s tím předtím. Čili pokud by vás něco zajímalo, chtěli byste se někam zaměřit, chtěli byste něco dělat někde business, jo, tak v tom segmentu chytrých telefonů tam je obrovská příležitost. Spousta věcí se vám ještě neumí, ani se neví, co se vám všechno bude dělat. Jo, přičemž jako v rámci toho Androidu, to je tohle, ještě by už tam měla být 3.0. Jo, to jsou takové ty verze, které se objevily v poslední době. To, co tam je zlomový, ještě si myslím, je to, že od verze 2.2 můžete v tom Androidu provozovat přehrávač Adobe Flash. Jo, ve Flashi vyvíjí spousta vývojářů a ta portace v podstatě z jiných platform na Android prostě je velmi rychlá, to znamená, najednou tady máte obrovské množství aplikací, her a všeho možného, co na tom běží. Jo, tím, že se ten Android dostává teďka i na tablety, jo, od těch, já nevím, 4-5 palcových, co má Eliška, přes 7 až po nějaký 10 palcový, velikosti iPadu, jo, tak už se najednou tady prostě vzniká tady nová platforma, je tady prostě obrovská příležitost za prvé na tvorbu aplikací, ale na spoustu dalších věcí, které tady ještě nebyly. Třeba to vzdělávání. To vzdělávání bude docela dobrý biznis. Tím, že ty školy zkrachujou, jo, tak tady prostě bude obrovská plocha pro nějaký komunitní vzdělávání a to bez toho nepůjde. Že se budete vzdělávat všude, ono to jinak nepůjde asi vůbec. Tak, jo, s tím souvisí Android Market. To znáte, to je docela zajímavá taky věc. Kdyby mě někdo před 5 lety říkal, že se budou prodávat aplikace jako na běžícím pásu a že to bude docela dobrý biznis, jako dobrý obchodní model, tak já bych tenkrát jako člověk, který propagoval open source, tak bych říkal, no jako to není možný, že jo, ten software bude zadarmo, no, něco, služby budou k tomu placený, ale software bude, ne. Jo, úplně se ho změnilo, ten obchodní model, co zavedl Apple, prostě změnil úplně trh. Jo, prostě z těch 99 centů za aplikaci nebo za písničku zaplatí prostě ten běžný uživatel. Je to na jedno kliknutí nebo na dvě, proč ne? Jo? Čili změnily se podmínky, to znamená, vznikají nejrůznější trhy pro Android, App Store, pro iPady, iPody, iPhony. Takových ještě bude plno. Nějaký tam ještě uvidíte. Takže další důležitá věc, prostě začíná se obchodovat s aplikacemi, začíná se obchodovat s obsahem, s muzikou, se vším. Jo, teďka tím, že to je podle ABCD, jak tam občas bude nějaká šílenost. Šílenost, prosím vás, to je taky docela zajímavá věc. Jak se vám tam ukazuje, ten Google má spoustu služeb. Jedna taková historická je Blogger, to je zase nějaká hodně dávná akvizice, kde všichni si říkají, to už jako nemá smysl, to už nikdo do toho nebude sahat. Najednou se stalo, že tam někdo zasáhl, udělal tam editor šablon a dá se s tím dělat poměrně dost, jo. Zajímavá věc, jedem dál. Používá někdo Blogger? No, moc ne, takže nebudu se vytávat. Jo, další důležitá věc je prohlížeč Chrome. Pokud to sledujete, pokud ho používáte, jo, to bych se vlastně mohl podívat, kolik používá lidí Chrome. Jo, co jsem to tam provedl, tohle ne? Jak jsem vám dal ty otázky, tak já se tady podívám, jak jsme na tom skromě. No, vydá. Vynikající výsledek, ano, prosím. Všichni to znáte. Takže v poslední době vývojářská verze je někdy 11. Tuším, jako beta je 10, teďka 9 je jako stabilní. Je tam poměrně rychlý vývoj. Ten engine na JavaScript je tam poměrně solidní, rychlost stále stoupá, takže doporučuji.
vaší pozornosti sledovat, co se děje v Chromu. To je důležité, abyste vás se stali... Jo, pardon. Tohle zase něco, co tady se objevilo. Operační systém Chrome OS. Je to v podstatě zase Linuxovýho jádra, který je kombinovaný s prohlížečem Chrome, s tím, že tam vlastně nic jiného není. Všechny aplikace se předpokládá, že se budou pouštět pouze skrze prohlížeč. To znamená všechno to, co jsme vám tam co se vám tam ukazovalo, ty dokumenty, tabulky. No a jako třešnička na dortu bylo teďka, se vypustilo několik desítek tisíc, tuším, notebooků CR48, který v podstatě ten Chrome mají sobě předinstalován a dalo se to jako pilotáž, testuje se to. Má to trošku odlišnou klávesnici, nejsou tam funkční klávesy a tak dále, ale dá se ho poměrně slušně ovládat. Určitě si najdete na to spoustu jako recenzí. Doporučuji vás pozornosti. Poměrně zajímavý zařízení, který v té době cloud computingu může změnit v podstatě situaci v business sektoru. Jo, ten business segment je v podstatě postaven stále ještě na tom stolním PCčku nebo notebooku. Tohle to může změnit. Poměrně dost rychle. Že to bude levný a v těch korporátních sférách jako ty peníze jsou na prvním místě. Jo, tohle je další obchod, Chrome Web Store, zase pro prohlížeč si můžete koupit nejrůznější rozšíření. Spousta rozšíření je zdarma, ale nejenom je to zase business. Jo, předpokládá se, jestli spousta lidí něco koupí. Jsou tam poměrně zajímavé rozšíření, zase se na to podívejte, určitě to najdete. Je to asi kategorizovaný, objevil se tam už tak upodívají ty aplikace pro vzdělávání. Tam to bude docela zajímavý za pár let. Jo, změnil se Search Engine mírně, ale to není pro vás tolik zajímavý. Jo, tohle je docela hezká věc, maličkost, která potěší. Když máte Gmailový účet, můžete udělit přístup k účtu někomu jinému, když odjetete na dovolenou. Já strašně nesnáším takový ty automatický odpovědi, takže tohle je jiná varianta. Maličkost potěší. Jo, tohle to taky je docela zajímavý, integrace telefonování do Gmailu, zatím jenom ve Spojených státech, ale u nás, kde máme ten kartel telefon komunikačních operátorů, se to asi jen tak nedočkáme. Jo, další maličkost, multiple accounts, pokud máte víc účtů, můžete mezi nimi přepínat, nic zajímavého. Jo, tohle je důležitý. Jak jsem se bavil, když jsem vám říkal o těch Google Apps na vlastní doméně, tak tam je zase poměrně slušný tržiště na firemní aplikace. Nejenom firemní, ale převážně firemní, to znamená různý CRMka, zprávy kontaktů, plánování, všechno možné. Zase poměrně slušný biznis, jsou tam dokonce i české firmy některý, občas, málo, ale přeci. Doporučuji, prohlídněte si to. Zase ta integrace vlastně toho Google Apps do firemní sféry prostě je docela zajímavá. My jsme dlouhou dobu jsme se hádali v rámci Google User Group s několika vývojáři, že prostě pro Google ve firemním sektoru není místo, jestli tam člověk nevydělá. Jo, první zakázku od poměrně velkého koncernu jsem dostal na konci roku. Jo, udělat nějaký udělátka v Google Apps. Jo, a byl jsem překvapen, o jaký koncern šlo, takže jako je to prostě překvapuje mě, že poměrně velký koncert používá Google Apps a používá to prostě třeba weby Google. Jo. Tohle to je Google Buzz, to je zase taková pokus o socializaci v rámci Gmailu. Někdo to používá, můžete to integrovat s Twitterem, s Google Readerem, dalšíma službama. Zase pokus, uvidíme, co z toho bude. Jo, tohle... To už jsem tady zmiňoval, ale tady změnil se vzhled těch dokumentů, kdo jsou tam náhledy dokumentů, takže to si asi můžete vyzkoušet, všichni to znáte. Jo, pak je docela zajímavá oblast, to jsou aplikace využívající Go služby v Google, ať už jsou to mapy, Google Earth. Zajímavé verze jsou pro ty mobily, doporučuji, kdo má Google Earth pro mobily, už na svém nainstalováno, moc vás není. No. Tam můžou být docela pěkné věci, se s tím dají dělat. Další obchod,
No, ten obchod je zase zajímavý, souvisí s tím, co jsem tady říkal o Google Books, v tom vyhledávači. Zase tady vznikla v podstatě nová obchodní platforma prodej e-knih. E-knihy jsou v podstatě zase hitem loňského roku. U nás se očekává, že by to mohlo přijít letos. Poté takovým tím hybatelem na trhu je společnost Apple. Před rokem a půl na frankfurtském veletrhu němečtí nakladatelé tvrdili, že e-knihy nemají budoucnost a že nikdy do toho nepůjdou, do biznisu. Jo, v lednu loňského roku většina velkých německých vydavatelů podepsala smlouvu s Applem a nabízí své knihy v Appleovském obchodu s e-knihami. Pokud jste sledovali teďka zprávy, tak minulý týden, myslím, pan majitel Kanzelberg a Unie českých nakladatelů pravila, že e-knihy jsou věc, která nemá význam, jo, že do toho nepůjdou. Jo, já si myslím, že tak za 4 měsíce všichni podepíšou smlouvu a ty knihy se objeví i prostě v Google Books a ve všech dalších tržištích. Jo. Pro čtečky. Ty čtečky v podstatě jsou v současné době už jsou levný, mají poměrně slušnou kapacitu. To znamená zase pro to vzdělávání, prostě tomu dítěti dáte ten tablet, tam bude mít všechny ty učebnice naskládaný, ještě aby to nosil, že jo. Baťušku na zádech jako vy. Takže zase poměrně zajímavý business model, jako nový business, prodej e-knih. Zkuste přemluvit nějakého nakladatele a udělejte pro ně nějakou hezkou aplikaci, nebo ho donuďte, aby to všechno nahrál do Google Books. Už nakladatelé dneska to tam můžou dávat. Tak, jo. Google Instant Search, to jste si všimli, že se změnila možnost vyhledávání, to okýnko, že když tam napíšete písmenko, už se to začne hledat. Jo, tady je to poměrně zajímavé, že ty výsledky jsou poměrně rychlé. Tady je nějaký pokus o to vyčíslit, jak se zrychlí vyhledávání pomocí téhleté fintičky. Používá to někdo, líbí se to někomu? Jo, mně jo docela, přiznám se. Jo, další věc, mapy pro mobily, to už můžeme přeskočit. Další věc, která souvisí s tím vyhledáváním, v češtině se to jmenuje místa, Google Play Search, zase vyhledávání vlastně, že tam zadává, je to normálně ve vyhledávání, nemusíte chodit doma, se vám tam ta mapička hned ukáže. Jo, další koncept, Google TV, to je v podstatě zase platforma pro televize pro domácnost, zatím jsou tam dvě varianty, jedna varianta je takový malinký set-top box, druhá varianta je, že to je přímo zabudovaný v televizi, prostě počítač s Androidem, s nějakým příjemným uživatelským rozhraním, který se dá ovládat dálkovým ovladačem u televize. V podstatě přináší to do televize internet, přehrávání filmů, posílání pošty, nějaký G-talky a tak dále. Uvidíme, jak to dopadne. Konkurenční je Apple TV. To je o něco levnější. To je zase postavený na té platformě, co má Apple. V současné době se ozval i Microsoft, že něco takového udělá taky. Takže zase už po několikátí se objevila taková ta snaha dostat ten internet do spotřební elektroniky. Uvidíme. Jo, taky se to stalo v loni. Google Voice. Zase se to týká Spojených států. Další, jo, to ještě k těm mobilům. V podstatě tohleto je funkce, která vám v tom vyhledávači okamžitě podle lokace, kde ty chytrý telefony mají kromě jiného, mají taky i používají geolokační službu, tak vám můžou nabídnout, co je někde vedle. Jo? Tady je poměrně zajímavá věc, já teda, mě je 55, od 25 let jsem se živil jako programátor a přiznám se jedné věci, že dost dlouho jsem byl schopný třeba se synkama ještě se bavit o tom, co se může vyvíjet, nebo co máme vyvíjet, nebo co se dá dělat.
Jo, případně třeba syn, když dělá nějaký věci na škole, tak jako se bavíme o tom, jak by mohl udělat třeba bakalářku. Teďka jsme si to jsme vymysleli spolu ještě. Jo, faktem je, že to je ještě aplikace prostě pro takový typ, pro ty tablety, bez nějakých speciálních věcí. To, co se děje vlastně na tom chytrým telefonu, je už nad mý chápání. Já nejsem schopný si zkombinovat ty možnosti, které vlastně ten, to mobilní zařízení s tou geolokační službou, já nevím, s kompasem a spoustou dalších věcí a s napojením na rozsáhlý databáze umožňuje. Jo? Čili ten biznis, který se týká mobilních aplikací, je prostě strašně rozsáhlý. Tam prostě se ještě dočkáme obrovského vývoje. Možná už je to vymyšlený, ale faktem je, že vždycky u těch chytrých, u jakýkoliv generace zařízení, vždycky musí být všechno v pravý čas. My jsme třeba YouTube, nebo něco jako YouTube jsme měli vymyšlený v roce 2001 v Českém Telekomu. Když jsme to řekli našemu vedení, tak říkali, prosím vás, video na internetu, to není možný. Jo. O 4 roky v Americe začali dělat YouTube, nebo ještě dřív. Jo. Takže jako vymyslet se dá všechno, ale musíte to vymyslet v pravým čase a na pravém místě. Jo, o tom tady byla ta přednáška Petra Koupského, že jestli jste tady někdo byli, proč v České republice nevznikne Google. Opravdu nevznikne. Jo. Už jsme se o tom přesvědčili mnohokrát. Takže tyhle ty věci se dají prostě dělat tím, že máte k dispozici vývojový nástroje, máte k dispozici prostě dokumentace a všechno ostatní, třeba pro tu platformu Android. Není problém udělat cokoliv, ale musíte mít ten dobrý nápad a prostě dát to na tu globální scénu. Je to a tam se dá vydělat poměrně rychle. My jsme třeba teďka dělali nějaký Android výukový materiály právě pro tu cílovou skupinu zhruba 3 roky a 4 roky děti. A jako docela se to začalo prodávat rychle. Jo, takže na platformě iPadu se to prodalo, jako tam to šlo úplně samo, ale na ty Androidy to šlo taky. Takže já si myslím, že tam jako je obrovský prostor zrovna třeba pro to vzdělávání. No, ale no, vy nechcete být učitelé. Jo, tohle to udělal taky mě radost zase v Gmailu, možnost třídění pošty do nějakých přihrádek. Používá to někdo v Gmailu, jo? Tak. Já se blížím ke konci, to je hrozný. Takže prosím vás, ještě tam byla docela zajímavá věc u toho YouTube, nový rozhraní, je tam nový prohlížeč, je tam nový prohlížeč HTML5, to je zase nová generace všeho možného na webu. Zase si to můžete vyzkoušet. U toho YouTube, prosím vás, tam ještě jedna, jako zase v souvislosti s tím vzděláváním. Já nemám rád akademickou sféru. Jo, to znamená vysoké školy a pedagogy na vysokých školách, mám k ním určitou takový respekt. Přiznám se, že jsem tady asistoval na ekonomce u státnic, to mě jako hodně museli ukecat, říkal jsem, chci to ještě jednou vidět, tak jsem sem šel po státnicím. Ale co se týče vzdělávání, to je obrovská šance. Vy se můžete vzdělávat v podstatě na vysokých školách celého světa. Protože většina vysokých škol dává své přednášky třeba na YouTube, nebo mají svůj nějaký videoserver a vy si ty přednášky můžete pouštět. Jo, to znamená, když máte pocit, že ten člověk, co vám tady přednáší, jako asi, jo, jsou tady tací možná, kolik je tady pedagogů v sále? Žádné, dobrý, můžu si pustit hubu na špací. Takže pokud by vás zajímaly některé věci z ekonomie a chtěli byste to slyšet jako od různých autory, jo, použijte kanál YouTube Edu, to je v podstatě jako agregátor videí z vysokých škol, jsou tam přednášky. Fakt doporučuji, vzdělávejte se nejenom na vlastní vysoké škole, ale zkuste se podívat, jak to dělají jinde. Jo, je to někdy docela facka, teda vám musím říct. Jo. A to nemluvím, jako já jsem vystudoval techniku, takže jsem se tam občas koukal na nějaké věci, které jsem tak nějak si pamatoval matně, že jsem to absolvoval a byla to facka. A pokud se to týká třeba ekonomiky, tak ekonomických věd a dalších, tak je to humanitních nemluvím. Jo.
Takže doporučuji, prosím vás, apeluju, pracujte na sobě, občas nějakou přednášku puste. Zaprvé se naučíte slušně anglicky a donutí vás to. Jo, jinak v tom YouTube je ještě docela zajímavá věc, to převod řeči na text. Zkusil si to už tam někdo? Jeden. Jo, to znamená, když máte prostě video namluvený v angličtině a nejsou tam titulky, tak je tam tak je to schopný převíst ten anglický text do anglických titulků a pokud ty titulky vám nepomůžou, tak tam máte dokonce i možnost překladu v reálném čase pomocí Google Translator. Jo? To znamená, je to takový strojový překlad, ale pokud neumíte moc anglicky, někdy se to hodí. Já si tam pouštím ty anglické titulky, protože jako přiznám se, že když vám Číňanka z Kalifornie něco říká, já se nechytám. Jo? Takže Google se chytá, jo? Zajímavý. Jo, no to je takový závěr. Takže já jsem vám tady za tu hoďku jsem vám tady projel všechno a teďka si můžeme dát otázky, odpovědi a já se ještě podívám na tu naši anketku, jak jsme dopadli. Takže jo, ještě tady mám. Takže se podíváme, co jste se mi ptali. Tady máme. Mám tady otázku, má Google nějaké projekty v oblasti zdravotnictví? Je Google Health, jestli jste mysleli tohle, existuje, můžete se tam zapojit. Je tady ten člověk, který to se ptal? Není. Jo, takže poměrně zajímavý, to je takový ten EasyP, jo, jak tady za tu miliardu používá to asi 6000 lidí v současné době. A to je docela zajímavý, jo. Já jsem teďka dělal jako nějaký srovnávání pro ministerstvo školství a byl jsem tam různý projekty, které ministerstvo školství realizovalo v posledních 5 letech. Jo, a jediné, co mě zajímalo, já jsem primitiv, že já mám jenom tu vysokou školu technickou, tady jsem dělal postgraduál, takže nemám ekonomické vzdělání pořádný. Tak jsem si dělal takový ty kupecký počty, jako když mám nějaký projekt na něco, tak kolik stojí ta jedna transakce, jo. Poměrně zajímavá cena transakce u státních maturit, jo. To je opravdu, to se povedlo, tam když si to spočtete, tak zjistíte, že kdybyste tu maturitu dělali jako v člověku hodinách, tak by se vám jeden člověk při té maturitní zkoušce věnoval asi 227 hodin, jo. Docela dobrý, jo. Pak se mi líbil strašně další projekt. Souvisí s tímhle, říkám, to je docela dobrý téma na bakalářku, jo, to bych jako doporučil. Pak je docela zajímavý projekt, který běží teďka, když jste jako šikovní a chcete mít výuční list a nechodil jste na učňák, jo, chcete ten výuční list, tak můžete udělat zkoušku, jo. Fakt je to vynikající, je to geniální nápad, jo, jako, jo, mám tady spoustu takových samouků, jak se ho naučej, šikovní lidi. Projekt stál asi miliardu. V současné době si tu zkoušku nechalo udělat 5000 lidí. To znamená náklady na tu zkoušku, když to podělíte, jo, tak jsou 200 000 na zkoušku, což je víc, než jsou náklady na to vyučení 4 roky ve škole. Jo, když to tady máte jenom tu zkoušku. Jo. Fantastický projekt. Takže prosím vás, tyhle ty projekty, všechny, které jako nějak existují třeba v Google, tak je dobrý třeba porovnávat s těma projektama, které se dělají v Česku a kolik stojí. Jo? Fantastický věc. To je... Zkuste se na to napsat bakalářku. Vyberte si 10 věcí, co dělá Google, které máte třeba zadarmo a srovnejte to s tím, co chcete dělat třeba ve státní správě na stejné úrovni. Jo? Fantastická věc. Tak jdeme dál. Píši diplomovou práci o sociálních sítí a vzdělávání a měl bych otázku. Znáte nějakou sociální síť, která by obsahovala wiki systém? Já to tady rozšířím. Jo. Je tady dotazovatel nebo otázka. No já si myslím v podstatě, že každá wiki je víceméně jakoby má nějakou sociální síť. Jo, Wikipedie je také sociální síť lidí, kteří píšou. Jo, takže tam tomu nerozumím. Pokud si vezmete třeba weby Google, což je vlastně taky svého stylu jako wiki
redakční systém typu Wiki, tak tam si můžete vytvořit sociální síť, jako může to fungovat jako intranet. Jo, intranet de facto je taky sociální síť. Jo. Takže jako když se máme definice, tak jako sociálních sítí typu Wiki je howdy. Jo, co se týče ve vzdělávání, dá se to použít. Jo, tam je ještě zajímavý, že zrovna, jak jsem se bavil o tom korporátním zákazníkovi, tak ty používají zrovna weby Google pro intranet. Jo, a pro Wiki, jako svoji Wiki firemní, jo, pro obchodníky, poměrně zajímavý. Takže co tady máme další otázky? Ptejte se když tak rovnou ještě. Je, lze očekávat plnou integraci Google Apps účtu do struktury Google accountu? Jo, stále to nefunguje. No, já na to taky čekám dlouho, no. Takže odpověď, asi se na tom pracuje, termín, i kdybych ho věděl, tak vám ho neřeknu, ale nevím. Jo, budu rád, když se to stane, taky se na to těším. Ale fakt je, první krouček byl už udělán, jako určitě se ho zhoršilo. Některé věci se teda zhoršily, bohužel. Já jako jenom čekám na to, až prostě budu v situaci, kdy budu mít jenom ten Google Chrome a nebudu muset občas přepínat do nějakého jiného prohlížeče, abych se nějaký službě dostal. Jo? Ale bude to. Tak, otázka z pléna, ptejte se někdo. Nikdo? Jo, můžu? Jasně. Já se chci zeptat například, jestli jste mluvil o tom vlastně video sít, že ještě předtím, než byl YouTube, tak tam byly videa, to je pořád aktivní, že by se to bylo i nahrávat, nebo už dneska člověk já to nevím, jestli jsem dál nahrával, to už jsem dlouho neskoušel. Ale ta služba se přetransformovala do něčeho, co se jmenuje Google Video for Business. A můžete si to v rámci Google Apps Premium to funguje a funguje to i v rámci Google Apps Education. Jo. Nevím, jestli jsem to ještě nahrál, to se teda přiznám, že nevím. Jinak u toho YouTube jste možná, jo, to jsem ještě zapomněl v rámci YouTube. Prodloužila se délka videa z 10 na 15 minut, to jste si asi všimli. Partneři YouTube můžou nahrávat neomezená videa, to znamená video z dnešní přednášky uvidíte v neskrácené délce hodiny zatím, jo, možná. Dál. Teda ještě, když mluvíte o tom YouTube, právě se zeptat, nevíte, jak to teďka bude, protože tam dřív byla nějaká dohoda mezi YouTube, respektive Googlem a různými vydavatelskými úředními kvůli nějakému řešení, právě když jste použil písničku, kterou ji nemáte, tak vám tam šla reklama, to bylo to řešení. Ale já jsem úplně nahoru, když jsem tohle řešila přes 14 dny, narazila na to, že u Sony mi řekli, že ty všechny tyhle ty dohody končejí teďko někdy, no, nebo brze. A jak pořešit ty práva, nebo co se stane s těma videama, co je porušujou, vůbec nerušíte. Jako pokud vím, tak některé videa se mažou, že jo? Nebo se tam... Má naprosto minimálně, prakticky nemažou. To, nevím, přiznám se takhle, jako, co se týče jako toho biznisu jako hudebních a dalších nakladatelství, jako, tam to jako vypadá, že prostě si nějak neuvědomuje, jaká je doba, že prostě hold asi, no, digitální kopie prostě jednou vyhraje, jo. Je to prostě souboj, že jo, oni prostě se snaží vnutit, já nevím, prodloužení copyrightu, že jo, podařilo se jim to z 50 na 70 let, jo, prostě neustále tlačí, já si myslím, že to jako nebude mít dlouhého trvání, jo. Faktem je, na té korporátní sféře jako zákony platí a prostě každá firma, která dělá jakoukoliv službu, prostě hold musí dodržovat. Jo? To znamená, musí tady být nějaký ochranný mechanismy, musí tady být nějaký globální smlouvy, ale je otázka, že ta smlouva je vždycky, vždycky těch dvou strán, že jo. Jo? Čili... A ještě jste říkal, že jste mezi Google Partners, to znamená, že tam máte prostě jako nějaký, řekněme, VIP možnosti. Potom partnerství překládá, tam jsou nějaké podmínky, nějaké návštěvnosti nebo ničeho, ne? Nevím, přiznám se, že nevím. No ne, protože... To se obraťte přímo když jako chcete, na... Když chcete, a to mě fascinuje, že prostě to není volný, tak aby se člověk do té věci nastavil sám, že takovej ten vlastně YouTube té druhé, třetí generace, jo, ten účet, tak není normálně dostupný, že jo, a stojí to naprosto nehorázný peníze, který musíte nic utratit pro Google. Tak přiznám se, to z hlavy nevím, hoďte nám to do fora jako dotaz a... No? Pokusíme se sehnat jako kvalifikovanou odpověď. Jo, fakt tohle z hlavy nevím. To by jako zajímavé, že dostali mezi těch partnery, aby to měl bezplatně ten upgrade na tu lepší verzi. Takže jestli jako...
Přiznám se, že nevím. Jako my jsme ho dostali v době jako poměrně, jako kdy to bylo asi volnější. Tak by jsou ty situace. No tam, když jste tam byla možnost, že když jste byl takzvaný režisér, že jste tam mohl nahrávat, že jo, jo pak to nejde, jo, to je pravda, no, tam se to změnilo, fakt nevím. Hoďte to do fora na www.guk.cz, vlevo je odkaz forum, je tam rubrička YouTube, hoďte to tam, pokusíme se získat kvalifikovanou odpověď. Jo. No, no tam moc dotazů není, takže se ptejte. Já bych jeden měl, jestli to můžu. Jasně. Máte něco, co se komu nepovedlo za loňský rok? Nějaký příklad jako negativní? Ne, já bych třeba možná nadhodil jeden, jako ne sesazení. Já jsem řekl v podstatě dva, jo, jako co mi vadilo. Jo, to je ten notebook a to jsou Wave. Jo, to si myslím, jako třeba ty Wave se moc nepovedly. Jo, ten nástup a to, že to skončilo, že vlastně ten člověk, co to vyvíjel, jako šel, odešel a tak dále. Těch dalších, jako co se nepovedlo, no, jako hodně. Ale zase druhá věc, jo, to, co se povedlo, je možná víc, jo, jako to je, ono jako člověk, jako, ty věci, co jsou jako nepříjemné, jako se moc, jako člověk, jako se tím nezabývá, jo, protože jako většinou ty věci, které se nepovedly, tak si říká, člověk, jako když už byly, tak si říká, že se, jo, že to nepovedlo, už se tím nezabývám, jo, jo. Takže říkám, jako opravdu, jako co bych byl jako opravdu jako s vykřičníkem Wave, jo, to je fakt jako smůla. Tam byl dotaz. Mě by zajímalo, co si myslíte, že chystá Google s NFC, Digital Communication, mobilní platba, mobilní marketingu? No tam jako teďka něco naběhlo, nevím, v podstatě jako všechny ty věci, co jsem tam mluvil, ohledně to těch tržišť, jako potřebuje nějaký silný platební systém, jo. Jo. Ten Google Checkout, který se používá, jako asi bude nějakým způsobem modifikován, jak to půjde, nevím, nevím, opravdu nevím. Jako o těch věcí, co budou v budoucnu, jako nevím. A kdybych věděl, tak nepovím. Jo, fakt ne. Ono jako nejhorší na tom je, že Google má takový odlišný přístup jako například od Microsoftu. Microsoft udělá nějaký jako plán, jak bude nějaký mít produkty, dá tam termín a prostě pak to prostě uvede s obrovskou slávou a tak dále. A jako třeba ten, je to nedodělaný, že jo. Pak se udělají nějaký ty service packy a tak dále. U toho Google to je trošku jiný, jo. Tak ty věci, které se řeknou, já nevím, 1.10. uvedeme něco, jako to se stane málo kdy. Jo, tam většinou ta služba se najednou objeví, ráno se člověk probudí, pustí si počítač, koukne se na dokumenty Google a oni jsou vypadají úplně jinak. Jo? Bez varování, člověk musí přemýšlet, co se to tady dělo, má takový jako je vybuzený, je to odlišný přístup, jo? Takže jako to, co bude v budoucnosti, nevím. Určitě bude muset být nějaký platební nástroj, silný, robustní. Nevím, jakým způsobem to bude. Další dotazy, ptejte se, máme ještě 20 minut. Fakt nic, jo. Takže já se teda vrátím zase k pátky k opáčku. Jo, ještě to mám tady. Ne. Jo. Já ještě, jak jsem tam dělal ten dotazníček, prosím vás, to je strašně hezká věc Google dokumentů, že si můžete dělat onlineový dotazníky, onlineový průzkumy. Může se vám to hodit v podstatě pro spoustu věcí, jako seminářky, bakalářky a tak dále. Já jenom schválně tady dokumentuju, co se tady stalo. No, odpovědělo nám pár desítek lidí. Poštovní služba, poštovní klient, Gmail vyhrál jednoznačně. Následován Gmailem Google Apps, to jste mi udělali radost, to jsem nečekal. Kancelářský balík, Microsoft Office. Proč používáte Microsoft Office? Je schopný někdo mi říct třeba, proč používá Microsoft? Kdo používá Microsoft Office? Takže ho mám ukradený už, tak. Jste si nekoupili tu krásnou verzi pro tři počítače domů, pro studenty za 1500 korun pouhej. Takhle, já jenom jako se ptám, já osobně samozřejmě tím, že dělám pro základní střední školy, tak tam ty Microsoft Office jako fungujou a
Myslel jsem si, že už... No jo, vy jste vlastně starší než ty, no. No ty malý už ne, na těch tabletech ne. Tak, jaký používáte prohlížeč, no jasný. Jaký používáte vlastní počítače? Tablet zatím nic moc? To je zajímavý. Hlavní počítač, notebook, to jsem čekal. Operační systém sedmičky. To jsem taky čekal. Co tam máme ještě zajímavého? Jú. Gmail, mapy používá hodně, nejvíc mapy. To je zajímavý. Mapy vyhrávají. Geo aplikace vyhrávají, to je zajímavý. YouTube, no dobrý, to je docela jako malinký vzoreček. Dobře, takže prosím vás, pokud nemáte dotazy, já to utnu. Ještě dotaz. Když tam je tady publikování těch výsledků, já jako, že co nechci publikovat, třeba tam ty e-maily publikování nechtěřejí. Cože? Tady na konci téhle sumarizace těch výsledků, ty se tam bude někdy omezit, co nechci publikovat do toho veřejného jakoby, výsledku. Veřejný výsledky, tohle to je nějaký jako sumarizace, to je pro mě jako autora toho formuláře a to, co publikuju, to je jenom prostě to, co jako chci, jo. No, čili... tam, když se jako vyplní ten dotaz, tak se jde prohlídnout vlastně výsledek toho výzkumu, kde to tam jakoby povolí, že zveřejní... No jasně, to záleží, říkám, ale to je v mý kompetenci, že jo. Jo, jestli to povolím nebo nepovolím a co povolím. Jo, tam je jako poměrně zajímavá věc, pokud používáte Google Apps, jo, tak u Google Apps v rámci toho účtu můžete použít autentifikaci, čili to je jenom na heslo, to jako třeba v rámci školy, nebo v rámci výuky, nebo v rámci nějakého kolektivu se vám docela dobře používá, jo, že tam máte vlastně, třeba pro výuku je to šikovný, že prostě můžete dávat testy a máte tam časovou značku, to znamená, víte, kdy kdo odpověděl, když řeknete, odpovídá se dál do tolika, jo. To jsou takové věci, které jsou někde dál. Byl bych rád, kdyby to bylo třeba i v rámci toho účtu Google, že jo. To tam zatím není, zatím to je jenom v Epse. Ale všechno, takhle, tady je důležitá věc, jako ten, kdo něco vytvoří, tak prostě má všechno jako pod svojí kontrolou, jo. Pokud jste administrátor Epsu, všechno máte pod svojí kontrolou, nastavujete pravidla všem, jo. To znamená, já udělám formulář, chci výsledky. To, co zveřejním, to zveřejním, jako, nedostanete se do toho, jinak než přes můj heslo, jo. Co vám nepovím. Ještě dotázka. Já si můžu jenom taková zrovnost, že nekud má tak teda používám více mě na stránkách, jo, ale chybí mě tam, nebo nevím, jestli tam není někde prostě podmínku, ale nastavení vlastně toho, co je povinný a co je nepovinný, jo, protože tam sice je jako nějaká věžnička, kde to je povinný nebo není, ale jako ty lidi si s tom nic nedělají, co mi dělá na odpovědi, jo. Mně prostě ty nepovinný věci mě přikázejí nevyplnění a jo, čili tam tak... Čili bys tam chtěl nějakou jako validaci prostě údaje, jestli to má smysl, jo? No ne, tak aby tam jasně bylo třeba, když nevyplní to, co je povinný, tak aby jim to hodilo, prostě nevyplněte to a to, jo, vyplněte to. Takhle uvědomte si prosím vás jednu věc, že to, co tam vlastně, co se vygeneruje, jo, to je normální HTML, do kterého můžete klidně šáhnout, vy se můžete dát nějaké další podmínky v JavaScriptu, pokud to chcete doprogramovat. Jako bylo by hezký, kdyby jsme tam ty podmínky mohli dávat jako rovnou, jo. Jo, ale je to zase jenom prostě nástroj, který můžete dál zpracovávat. Pokud vím, tak existují jako third party prostě produkty, které používají ty formuláře a umožňují tam nějaké další věci. Ale říkám zase, já to používám v podstatě až v podstatě na úrovni té tabulky vyplněný. Že? Pokud potřebuji zpracovat výsledky, tak to je normální tabulka, udělám si tam nějaký výpočty, nějaký prostě a můžu tam udělat třeba automaticky, že když mi to někdo vyplní v blbě, mám tam na něj e-mail, tak mu to pošle e-mail, vyplnil to v blbě, zkus to opravit. Taky to jde. Ale to by, říkám, dá se do toho šáhnout, jo, jako ne na úrovni teda toho formulátu, ale na úrovni programování. Ještě dotaz tam byl. Jak to vypadá s live streamingem na Je tam, no. Funguje docela slušně. Nevím, jakým způsobem to bude dál. Zase, kdybych věděl, nepovím.
Určitě by bylo hezký, kdyby byl k dispozici jako standardní služba, taky by mi se mi to líbilo. Už já nejde ještě. Prosím. Jsou nějaký konkrétní důvody, proč sám Bill nebo vy osobně vidíte Wake jako neúspěch? No, myslím si, že to je promarněná příležitost jako marketingově. No, to je, podle mýho názoru to je velmi dobrý nástroj a prostě selha marketing, prostě uvedení na trh. Nebo jo, různýma důvodama, že jo, možná prostě předčasně puštěná nějaká jako hodně raná beta, jo, která ještě venít neměla třeba, jo, tím, že to bylo na pozvání a prostě další faktory tam jako, to je můj, jako tak si to vysvětluji já, že to, když myslím si, že to je dobrý produkt a prostě to, že se ukončí nebo že prostě nebude pokračovat, že se nevyvíjí, jako není dobře, jo. Jo, jsou prostě jsou produkty, které od samého začátku byly jasný a neměly smysl, že když se ukončil, tak to člověka nebolelo. Jo, takový bylo taky plno. Jo, ale zrovna u té vejch mě to mrzí, jo, vysloveně. Nebo takhle, můžeme si udělat malý hlasování. Ještě jednou, kdo teda používá vejch? Dost. Kdo s tím je spokojený a mrzelo bylo, kdyby skončil? Jo, no. Takže já asi nejsem sám, no. A kdo si myslí, že to je promarněná příležitost? Já vám děkuji. Takže tím se asi loučím, protože jste mi udělali radost na závěr. Jinak pokud se vám to zdalo moc krátký, tak je to tím, že jste nebyli aktivní. Vůbec se nedivím, protože je pozdní hodina. Já se teda divím, že jsem neustou dřív, ale pokud chcete, tak je tady after party, kde i vám. Já bych chtěl poděkovat za pozornost.